K dnešnímu utkání jsme nastoupili proti sportovnímu klubu Slavice, kde jsem působil 2 roky jako hlavní trenér. Teď jsem se dostal jako hlavní trenér do Viktorie Chlebičov. Dnešní utkání, mé první na domácí půdě, vypadlo velice dobře. Vyhrali jsme 6-0, předali jsme výborný výkon. Trošku nám to ještě kolísa v nahrávce a v záložní řadě, ale to všechno dáme dokupy a doufáme, že se budeme pohybovat v tabulce v co nejvyšších patrech. Hrál jsem jeden přátelák, 2 mistráky a s klukama se mi tady hraje úplně výborně. Za Chlebičov jsem odehrál 5 přátelských zápasů, 2 mistrovské. Líbí se mi tady kolektiv, je tady dobrá parta. Líbí se mi kolektiv a spolupráce s týmem. Myslím si, že dnešní zápas vlastně rozhodla ta první 15-minutovka, kdy vlastně v tom utkání v 17 minut jsme dali 4 góly a myslím si, že to rozhodlo, že jsme potom trochu polevili, ale po zbytek celého zápasu bych řekl, že jsme tu hru kontrolovali a složně jsme vyhráli. A zázemí je tady super právě v tom klubu a je to fajn. Ten první polčas byl dobrý, ale ve druhém už to moc nešlo. Měli jsme šance, Vašek nás podržel v bráně, bylo to super. Překvapili jsme svého soupeře, já jsem si nastoupil až ke konci zápasu, ale hodnotím svůj výkon dobře. Trenéři nás věcovali, snažili jsme se, ale moc nám to druhý polčas nepadalo, ale výsledek 6-0 je dostačující. Výsledek mluví o kvalitě našeho týmu. No, hrálo se mi dobře, jsem nastoupil ke konci až, ale mám z toho dobrý pocit. A po poločase už si myslím, že jsme odpadli, takže výsledek byl pro nás velice uspokojivý. Přestoupil jsem sem ze Zlatník. Myslím si, že tady je lepší kolektiv i lepší trenéři, jsou mladí, takže je s nima sranda. No. Já bych chtěl popřát klukům za dnešní výkon, protože těch 6-0 je opravdu pěkné a je vidět, že nový trenér, který se toho manšaftu po mně ujal, že má už své výsledky a určitě to ovlivnilo i to, že ten manšaft máme posílený asi o 4-5 kluků z okolních vesnic a že ten manšaft dneska je opravdu velice kvalitní.